chomutovského půlmaratonu pro rok 2025, dneska 30. sobotu tady je! Je to neuvěřitelný, dámy a pánové, ale Jakub to zase dal. Jakub je vítěz. Prosím tě, plácačka, Jakube, vydejchej se, pak si něco k tomu řekneme. Je to neuvěřitelné. Faninky, to je potřeba. No, to je ségra, to nevadí, je to faninka, ne? To je jako, já říkám faninka, ne manželka, to je velký rozdíl. Kámo, jaký to letos bylo? Jo, bylo fajn, jako... Prosím tě, takhle, vydejchej se, klidu. Jaká je tvoje průměrná rychlost? No, tak chtěl jsem to běžet tak po 3:30, no, tak jo. A kolik jsi běžel? 3:32, ne? No, já nevím, asi 3:35. To je neuvěřitelný. 3:35. Prosím tě, občas teda cyklisti říkají, že mají co dělat. Je nějaká chvíle, kdy je předběhneš? Ne, bylo to... Nebyl žádný problém na trati. Takže super. Co fanoušci na trati? Dobrý? Super, byli úplně perfektní. Jako každý rok. Moc krát děkujeme, že se vrací. Díky moc. Dámy a pánové, tohle je Jakub. Tohle je vítěz chomutovského půlmaratonu pro rok 2025. Opět. Je to neuvěřitelný. Chybělo pár vteřin a měli jsme nový rekord. A možná příští rok ten rekord dá, protože tahle chlap je každý rok lepší. Je to neuvěřitelný. Pro mě to jsou všechno mimozemšťané.